Hledáš moderátora na maturitní ples? Tak si dej mobil na šířku a koukni, jak to dělám já. Tímhle momentem oficiálně začíná maturitní ples třídy 4. C. Nikola Radostová, Adela Kosová, Anna Menclová. Like a G6. Kompletní odšarkovaná třída 4. C. Zbývá nám 5 soutěžících, 3 soutěžící s krásnou mohou ještě doběhnout. Kdo se ještě probojuje? Já z toho mám radost, protože fakt tady divočák stojí, ale vypadá to, že 4 měsíce je zatím asi 12. Tak co je?